Přátelé, ještě nikdy jsem nezačínala blízká setkání tak krátce, ale můj dnešní host toho dělá a umí tolik, že kdybych to měla všechno připomínat a takzvaně vyčítat, tak by to zabralo celý náš čas na rozhovor. Proto si myslím, že stačí jediné. Mým hostem je dnes moderátor Libor Bouček. Dobrý den, děkuji za toto nádherné přivítání, které je možné jen jednou za 4 roky, když je přestupný rok, pouze 29. Ano. únor. Opět se 4 roky neuvidíme. Pojďme si to společně. Je to tak, je to výjimečný den i tím, že já jsem tady výjimečně, ty jsi výjimečný host, a je to výjimečný den 29.2. a dneska má svátek Horymír. Nevím, kdy ho slaví. Jednou za 4 roky, jednou, samozřejmě. To by se mi líbilo k narozeninám, bylo by mi 12. A jsou také výjimeční diváci a posluchači, já jsem rád, že dorazili Sokolové. V podstatě kompletně sestava Sokolů. Ze Sokolova jsou to věková skupina od 22 do 42 let. Vypadáte všichni výborně a za 4 roky se všichni sejdeme. Pojďme si to slíbit na úvod. Je to tak, já mimochodem cvičím na sletu. Děkuji, že jsme udělali reklamu. Budu cvičit na Spartakiádě. Ale to není Spartakiáda, je to sled. Je to sled, ano, je to všesokolský sled. Spartakiádu si dělal minule. Tam jsem, ale v tom jsem, tou jsem vyrůstala. Ano, budu tam cvičit s dcerou, ale počkejte. To byla ta dcera mimochodem. Teď promluvila v dálce. Já jsem chtěla začít hrozně krátce. Teď jsme měli končit. Už teď jsme dlouzí, to je šílený. Už teď jsme dlouhý, ale prosím vás, dneska má svátek Horymír. A teď já bych se hrozně ráda přesunula do tvého pořadu, který moderuješ. A ten se jmenuje Máme rádi Česko. A na konci ty se tam vždycky ptáš těch dvou týmů, jestli je to míň nebo víc. Jo? Ano. Tak pozor, mám pro tebe takové, jako, dobře. Co si o tom myslíš? Jo? Nejvíc Horymírů, přátelé, se narodilo v roce 1954. Nejméně tedy v roce 93 až 99 se narodil ani jeden. Se nenarodil vůbec žádný Horymír. Věkový průměr všech Horymírů je 59 let a nejoblíbenější jméno je to ve Frenštátě pod Radoštěm. Význam jména Horymír je ten, kdo se snaží o mír s horníky. A teď to přichází, přátelé, kolik máme u nás nositelů jména Horymír? Víc nebo míň než 500? Rozhodně méně. Aha. A ty to víš, že jsi na to připravoval. Ano, ne. Je to míň. Je to míň, no, je to samozřejmě, míň. Máš tedy pravdu. A kolik si myslíš, že to je? Já si myslím, že Horymíru v Česku, já si bohužel, pan Horymír Junák skonal v loni. To znamená, musím jeden odečíst. Jejich 117. Jejich 160, ale říkala já jsem si, že jsi to musel googlit. Tak přátelé, to byl tedy pro mě vlastně nejkratší začátek blízkých setkání a budeme pokračovat. Libor Bouček je mým dnešním hostem a teď si pustíme první písničku blízkých setkání. Dnes mým kolegou, kamarádem, moderátorem Liborem Boučkem. Já jsem si tady vlastně vytvořila takové kartičky v podstatě, protože těch témat, které se k tobě vážou, je opravdu neuvěřitelné množství. Můžeš si možná vybírat, možná by si mohl tahat, anebo já ti to můžu přečíst ne, témata, budeme, která chceš. Jak chceš? Budeme, já bych to tahal, ať to má jako nějaký vlastně překvapení, že skutečně vytáhni, ti, co sledují videopřenos v rámci dvojky, tak vidí, že opravdu jsou to karty. Vracím se zpátky o těch 60 let dozadu, kdy jsem dělal maturitu a vytáhnu si první okruh teda, jo? Ano, ano. A pak mám za úkol 15 minut na to téma volně hovořit. Ne, a ty máš, mi dáš na to, máš na to méně. Ano, a tam jsi si vytáhl. Vytáhl jsem si, no vlastně ta témata Eurovize a Copperfield. Výborně, tak to je skvělý. No. Ale já bych teda ráda začala Jágrem, jestli ano, ti to nevadí. Já bych taky tím začal. Tohle už jsem říkal. Ne, to si neříkal. Ne, to jsem říkal už všechno. To si schoval. Já vím, ale naši posluchači to neznají. Ale mě by zajímal Jágr, protože to je za poslední dobu věc taková pro mě až neuvěřitelná, protože já bych to nezvládla, já bych určitě do Pittsburghu na 36 hodin nejela. A ty jsi to udělal. Ano. Řekni možná našim posluchačům, proč a co se tam dělo. Tam se dělá věc, která je vlastně ojedinělá na český poměry i na poměry hráčů hokejistů v kanadsko-americký NHL, kdy když ty dosáhneš nějakých maximálních úspěchů a seš objektivně v něčem nejlepší, tak jako nejvyšší poctu ti vezmou ten dres s tím tvým číslem a vytáhnou ho ke stropu tak, aby tam visel na pořád a aby tam chodili ty děti a ptali se, co je to za číslo a pak se odpovídalo. To znamená, že na jedné straně je uchvatný to, že díky Jaromíru Jágrovi někde uprostřed Pensylvánie v ocelářském městě v Pittsburghu visí číslo 68, visí tam ještě číslo 21 a především číslo 66, což byl Mario Lemie, podle mě nejlepší hokejista, já ho mám radši než greckého. A teď tam visí to číslo 68 a díky tomu tam přichází ty děti americký, říkají, co to je ta 68, a oni říkají, to je tady hráč, co byl Jágr a proč tam má tu 68. A díky tomu se dozvídají o tom, že v roce 1968 tady proběhla okupace, která tížila celý ten československý národ a že se to dělo. Takže díky Jaromírovi se lidi dozvědí tohle. No a Jaromíry to vyvěsili a já jsem si také zjistil, že to budou vyvěšovat a říkal jsem si, já bych u toho asi chtěl být. A začal jsem čelit dvěma problémům. Jak se tam dostat, to znamená, jak se dostat do té haly, což jsem vyřešil tím, že jsem Jaromírovi napsal. On mi odepsal,
tak přijď. No. Tak tím jsem to bral, že asi se tam nějak dostanu. A pak byla druhá věc, která byla daleko komplikovanější, jak to vysvětlím doma. Protože máme doma dvě malé děti, synovi jsou 3 roky čerstvě, dceři je 8 týdnů a k tomu je tam jedna slovy, jedna maminka. Tak jsem si říkal, že existuje ta nejjednodušší varianta, že řeknu, že jdu třeba s košem. No. Což... No ne, na 36 hodin to se jakoby stává. Tak, znám spoustu takových kamarádů. Tak jsem si říkal, že bude ta sobota, já říkám, já jdu na chvíli s košem. A že bych se vrátil v pondělí. Ale pak jsem si řekl, že ne, tak jsem to opatrně sdělil svoji ženě, která řekla... což byla, řekl bych, přesná ženská, maminkovská reakce, ale pochopil jsem z toho, že mohu odletět. Tak pak už bylo jenom koupit se letenky, tak jsem odletěl, žena s těmi dětmi odjela se svojí maminkou, už teď si naplánovala několik dalších volných týdnů v rámci kompenzace, že s těmi dětmi budu pouze já. Takže pro mě to v rámci časového hospodaření nebyla úplně výhodná cesta, ale vyrazil jsem do toho Pittsburghu. Tak jsem v sobotu večer před půlnocí jsem se tam objevil a zbývalo už to jediné dotáhnout tu vstupenku, protože od té doby se mi Jaromír vůbec neozval, takže já jsem tam byl. Tak jsem Jaromírovi v neděli napsal, on říkal, přijď, budeš tam sedět. Já říkám, mě to nevadí, já tam budu rád, kamkoliv mě tam dejte do kouta, ale měl jsem tu možnost sedět v té loži, kde se opravdu střídali ty hokejové dějiny, kde procházeli lidi jako je Craig Patrick, generální manažer Pittsburghu, jako byli ty jeho nejslavnější spoluhráči, jako je Aaron Francis a jako je v první řadě jeho maminka, kterou tam vzal sebou. A já jsem viděl naprosto unikátní příběh českého kluka, který ho obdivuje opravdu celý ten hokejový svět, který ho bezmezně zbožňuje i přesto, že po návratu z KHL nastoupil do týmu největšího rivala, ale to je zapomenutý, kde si ho váží, kde si myslím, že by mohl dělat úplně cokoliv v rámci toho klubu, vybírat mladý hráče, protože na to má čuch. A on místo toho ten svůj čas, peníze a energii věnuje tomu, aby zachránil středočeský klub. A místo toho, aby vlastně jsme byli vděční za to, že naše syny a naše dcery může přivést tomu hokej, protože příklady táhnou nejvíc a od toho jsou, tak místo toho existuje jistá skupina lidí, která vlastně jakoby ho proklíná, říká, co tady děláš. A to mě přišlo tak jako smutný a říkal jsem si, klobouk dolů před tím Jaromírem, protože kdyby žil v tom Pittsburghu, kde má dům, tak úplně v pohodě by tam prožíval možná o něco šťastnější život, ale on to fakt věnuje Kladnu a stoupnul u mě ještě daleko víc. A pak ještě u mě stoupnul, a tím končím tento nekonečný vstup, že jsme měli končit ve 14, je 16. Tak ten Jaromír se nadechnul, a to je zajímavý z hlediska kolegiality, on dal opravdu z patra 12-minutový proslov, kde se ani jedno nezaškobrt, dal tam zhruba takových 15 point a celý to odjel v angličtině. Tak jsem si řekl, jsem měl takový sevědomí. Já jsem si myslel, že jsi to psal ty. Ne, v žádném případě. Já jsem chtěl znát jméno toho člověka, kdo to psal. Neprozadil mi to, řekl, já jsem si to napsal, pak jsem si to zkrátil, pak jsem si takhle napsal ty body. A já, ale to je přesně ta moderátorská příprava, no. Jak jsi to jako zjistil. Nevím, mě to přišlo nejjednodušší. A fakt to tak bylo. Ale jako jenom, byl jsem, už se to nikdy nebude opakovat, myslím si, že tam není moc hráčů, kromě Pasty, který se dočkají něčeho podobného, Davida Pastrňáka. A já jsem byl fakt pyšnej, hrdej, nadšenej a napsal jsem to pak jako na Instagram a napsala tam Dagmar Havlová, naprosto trefnou věc, říkala, tomu se říká vlastenectví. Takže já jsem najednou cítil to vlastenectví a pro mě to byl highlight minimálně tohoto roku a myslím, že už to nic nepřekoná. I ta dcera se asi narodila v loni, takže tím pádem opravdu já už mám vystaráno. Je to krásný. Libor Bouček, Blízký setkání. Posloucháte Blízká setkání. Dnes moderátorem Liborem Boučkem, který mě vlastně i režíruje, protože hlídá konce písniček, protože moderoval mnoho let v rádiu, ale teď moderuje současné chvíli, v současné době dva vlastně soutěžní pořady. Oba dva ne, jsou... nejsou soutěžní. Ty žiješ, ty tam vystupuješ a máš pocit, že soutěžíš, no. Jo? Ne? No když to uhodnu, vyhraju. Mluvíme o Inkognitu, pardon. A co tam vyhraješ? Jako? No nic dobrý pocit, jo, to nejde, nejsem ano. Materialista. Tak je, jako, to ale... je to soutěžní pořad pro Adelu, je to sou... ano, jsou to soutěžní tak pořady. Tak řekni, jaký je to pořad Inkognitu. Já bych řekl, no takhle, Inkognitu je specifický v tom, že já to vnímám jako unikátní platformu, jako je to pro mě je to talk show, kde já si chci povídat s lidma, který s nějakou vášní a láskou vykonávají nějakou profesi a k tomu, když samozřejmě ten televizní divák je náročný a chce k tomu dostávat humor a pointu, tak k tomu já mám 4 nejlepší glosátory a kamarády a intelektuály a chytrý lidi a zvídavý lidi. O kom? O vás, o těch 4. Takže vlastně jako já si povídám o tom, jak je těžký být pekařem nebo řidičem sypacího vozu
A k tomu ten humor dodáte vy, takže pro mě je to jako rozhovor s lidma, který by se jinak do té televize neprobojovali, ale pro mě je to strašně osvěžující, protože upřímně, čímž nechci jakoby, ale vlastně se navezu maximálně do sebe, já si myslím, že už musíme být jako, nebo i vy někdy můžete být přesycený těma rozhovorama s lidma, který se domnívají, že jsou jakoby slavní nebo něco dokázali, ale tady je spousta lidí talentovaných, který nejsou jako vidět a ty si zaslouží možná daleko větší pozornost. Ale místo toho všude v tom mediálním prostoru vypráví průměrný moderátor o tom, jak začínal a jak byl v Pittsburghu, ale co jako to... Takže tohle je to inkognito je skvělý o tom, že uvidíte, kolik talentovaných a šikovných lidí tam máme, kteří se vymysleli košily, po který steče voda a nikdy tam není flek. No. Co mě na tom fascinuje, protože jsem jaksi uvnitř, ano. Tak mě na tom fascinuje jednak ta profese, protože už si myslím, že v té době už tam museli všichni být. Ne. Stále ne, no, ještě stále. Pořád to vidíš tak na 2-3 roky. Ne, já to vidím takhle. Nemůže to být věčný. Všichni tam přece, jako ty profesory, tam nemůžou být. Ale už se dávno zapomněli, no tak tam to byli. To jsme zapomněli, no, tak vidíš, to už neřešíš. Ten pořad se vysílá, v Británii se vysílal non-stop od roku 1953. To znamená, jestli máš na dalších 58 let nějaký divoký plány, neměj je, budeš tam sedět v tom studiu a hádat sedláka, pekaře, zmrzlinářku a tím, jak budeš starší a starší, tak dávno zapomeneš, že před týdnem tam byl pekař. A můžeš držet tu jednu prostě. Vy jste pekař, no. No a vyhraju, je to skvělé. Ale já jsem se právě chtěla jako zastavit nad tím, co mě fascinuje, že tam tedy jsou ti lidé, který vybíráš ty, nebo kdo, jeden dotaz. A jo, ty nebo kdo, jeden, no, počkej. A dobře, to, co jeden. Mě fascinuje, že ti lidé jsou vlastně schopní mluvit a ještě mají vlastně smysl pro humor. Ano. To je, dělej konkurs ty profese nějaký? To zákulisí probíhá tak, že vlastně ten výběr má na starosti trojlístek, kde dominantou jsou ženy, slečna Lenka a slečna Jana, což jsou holky, se kterými já dělám strašně dlouho a tak společně to vybíráme. Spousta lidí se hlásí, některý máme directem, některý prostě potkáš na ulici někoho zajímavého, tak si takhle prohodíme ty čísla a pak to sestavíme. No a než začneme točit, tak probíhá takzvaná instruktáž, kde já s těmi účastníky sedím, popisuji, s jakými pseudointelektuály z hlavního města a okolí budou mít tu čest, že k ním musí přistupovat tak jakoby skepticky. Kdo je urazí? Že ty lidi. No, že ty lidi samozřejmě nejsou úplně ty nejbystřejší a... Že nejsou zlí, že jeden z nich by byl svěřen soudem, takže se mnou musí chodit úplně všude. A vlastně ty lidi se snažím tak nějak jakoby naladit na to, aby měli oni legraci z vás. Ne, to ano, ale to opravdu jsou tam až v tu chvíli? No, ale my to jako zhruba... Ne, tak mohli jste tušíme... vybrat jako podle papíru nějakého introverta, který neřekne slovo? Ne, ale já mám i ten dotazník, kde to jakoby zhruba vidím a vím, co můžu očekávat a zároveň stejně jako ty se přichystáš na hosta, třeba, který je verbálně méně schopný, jako jsem já, tak máš 27 000 otázek a v nejhorším případě, kdyby skutečně došlo na to, že nebudu mluvit, tak přečte všechny ty otázky. No a tady to máš úplně stejně, takže já vím, že když přijde někdo, myslím, že jsme měli zdravotní sestru, ne, měli jsme teď rolbařku, to si pamatuju, ta bude, a rolbařka, která byla strašně sympatická, logicky poprvé byla ve studiu, poprvé svítily ty kamery, poprvé viděla pana Genzera, což prostě může být pro někoho zážitek. No ne, a nebo prostě zážitek jako stresující, že vidět živého Richarda Genzera, že to je velký člověk. Tak najednou byla tak jako, nebyla tak, jako že by mluvila hodně, ale spíš si to užívala. No tak logicky to se přizpůsobíš tomu a vedeš to, vedeš jí těmi otázkami k tomu, aby tím prošla jako snad. Takže to jsem rád, že na tebe působí, ty lidi jsou vtipný, ale je to tak to partnerství. Ale vždycky mě nás přece zajímá, co ty lidi dělají. Zcela, a to je na tomto kouzelný. Všichni říkají, kdo to píše jim ty otázky. Říkám, nikdo to nepíše. To je přece ta autenticita a to, že vás fakt zajímá, nebo chcete zjistit, co ten člověk dělá, tak v tom je to kouzelný a to, že to baví i ty lidi a vstupuje to do těch obýváků, tak to je pro mě to nejhezčí a funguje a to prostě. No. Uhranula tě nějaká profese, kterou by si chtěl ty dělat, kdyby si nemohl být moderátorem? Byl tam striptér, no. No, tak pořádku. A to ti přejeme a tleskáme si ti za to. Libor Bouček je mým dnešním hostem. Vzhledem k tomu, že tady máme dnes moderátora Libora Boučka, tak si myslím, že by mohl začít sám. Ano, vůbec je to nevím, tak, proč jsme přesně v polovině blízkého setkání, které netradičně ve čtvrtek máte možnost prožívat s Adélou. Obvykle zde bývá Tereza, nicméně dnes je tu Adéla. A je to i díky tomu, že je to výjimečný den, protože pouze jednou za 4 roky je 29. února. A jak jste slyšeli v úvodu, svátek má Horimír a hostem je univerzální moderátor čehokoliv, který za skutečně vhozenou minci je schopen od 30 sekund do 15 souvisle mluvit. Leckdy je to sice vata, ale dokáže to protáhnout. Už jsem utratil 30 sekund veřejnoprávních peněz.
Ano. A ten host by vám chtěl říct něco o pořadu Máme rádi Česko, který jsme zmínili už na začátku a před chvílí, ale nedostali jsme se k němu a teď se k němu právě dostáváme. Já jsem v tom pořadu, přiznám se, nechci mluvit o sobě, je to samozřejmě tvůj pořad dneska, tvůj čas, ale já jsem v tom pořadu byla asi 4x, nebo myslím, že 3x určitě. 3x mi vybouchla ta krabice v ruce a 3x jsem byla v týmu Vojty Kotka, takže jsem 3x prohrála. To znamená, ty jsi televizní masochistka, dá se říct v podstatě. Takhle, Vojta Kotek, který musí být člověk, který umí prohrávat. Je to chlap, který umí prohrávat. Ano, ono to tak jakoby vzbuzuje ten pocit, že se musí naučit prohrávat. Nejhorší je, a teď fakt mám takový soucit se svým druhým panem Prachařem, on ten Kotek vlastně tím, jak furt prohrává, tak oni ho lidi milujou. On opravdu chodí po tom Česku a říká, pane Kotek, nám je to tak strašně líto, nedáte si takhle šunku navíc. Ježíš, Vojto, vy máte takovou smůlu. Dokonce snažil na festivalu v Karlových Varech, kdy uváděl svůj nádherný film, nebo tam hrál v tom filmu, myslím, že se jmenoval Atlas ptáků, kde hrál hlavní roli pan Donutil, tak chodil po těch Varech, říkal, tady je to skvělý, ten film bude mít úspěch, víš, protože ty lidi fakt se na mě jako dívají a je vidět, že jako se mnou mají takový, jako že asi se těší na ten film. A pak pochopil, že to je jenom ten pane Kotek, opravdu ta krabice, to je šílený a to kolo. Takže on vlastně díky tomu je miláček celého toho publika, ale opravdu prohrává pravidelně s obrovským gustem. Já si tahle série končí opravdu úplně katastrofálně, nikdo neuvěří, ale dojde k tomu, že na absolutní závěr toho natáčení vytočil nulu pan Kotek. Tím se loučí ze sezónu 2024. Vytočil nulu, chtěl to znova rozmlátit, ale je to neuvěřitelný, ale je to fakt absolutní jako náhoda a musím, že jsem teda fakt našel jackpot v jeho podobě, protože tam víš, jak to jako dopadne. Jsou výkyvy, samozřejmě jsou jisté skvrny na slunci, který to změnějí, ale on to ano. A jak si říkala, nese to s jistou hrdostí takovou. No ale přece ta soutěživost toho Jakuba Prachaře je až jako úplně nevídaná. No, mě to teda baví osobně, ale spoustu lidí to štve. No, u něj, směrem k němu se začínají stupňovat opravdu jakoby... Nenávistný no, komentář. Ale jakože opravdu ty hate posty, kdy lidi už podle mě ztratili přehled o tom, co je v životě důležitý a co ne, tak někteří vnímají, že životě důležitá je tahle soutěž. A píšou pravidelně každý týden, že třeba někdo počítá, kolik jednohubek snět. Jak je možný, že někdo, kdo je placený televizí, tak ještě konzumuje jídlo té televizi. No, ale opravdu se to stupňuje, už dokonce se objevil i klub seniorů, už i organizovaná skupina se na mě obrátila, ať ho okamžitě vyměním, že to je naprosto šílený a bláznivý, tak nevím, no, asi... Takhle, ale jako není v tom žádný podvrh, tedy věříme ne, tomu, že ne, skutečně... Znova, já říkám to, co je nejcennější a myslím si, nejdůležitější v jakýmkoliv, když máte to médium, ať už je to rozhlas, nebo televize, nebo cokoliv, je ta autenticita. A skutečně Vojta chce porazit Kubu, Kuba chce porazit Vojtu, ty lidi, co tam jsou, chtějí soutěžit, nic není připravený a stejně jako tady, ano, máš nějaký okruh, ale je to autentický rozhovor a díky tomu je to prostě podle mě fajn. No, takže autenticita, je to realita. Ano. Vy jste odjeli jako tým někam do zahraničí. Ano. Vojta, Jakub a ty, abyste, nevím, co vlastně mělo být úplně základní. No, opět je to záležitost s tím, že jsme všichni otcové, tak musíš najít jistou omluvu pro to, jako, jak se vzdálit od těch rodin. Tak my jsme si vymysleli, že pojedeme na team building společně pan Prachař, pan Kotek a já do Londýna. Tím, že jsme kluci šetrný, tak opravdu v těch svých téměř 40 letech jsme spolu bydleli na dvou lužáku s přistýlkou. Kdo jí, jak jsi vyhrál? Já. No. Ten nejmenší ze všech. Já jsem říkal, že to je takový, že když ty kluci jsou v té televizi spolu, tak ať jsou spolu na té manželské posteli. A já budu teď... A teď jsme byli v tomhle tom, a teď samozřejmě, kdo v Londýně byl, tak ví, že co se týká těch pokojů, nejedná se o velkorysé pokoje. Spíš jsou to prostorově malé pokoje. A tam jsme takhle v těch třech byli a musím říct, že když jsem se probouzel někdy v těch 7:20 a viděl jsem tam, kluci si nevzali pyžamo, ale vzali si jako spodní prádlo, takže jenom jakože měli jako to. Ale říkal jsem si tak, takhle, to je prostě ten pohled, který je naprosto skvostný. To jsou ti kluci, co dělají v pátek ten velký zábavný pořad, teď jsou tady spolu. A takhle jsme se tam spolu soustředili. Ale přijeli jste s něčím, s nějakým materiálem, třeba na další pořad, nebo nějakými nápady? My jsme měli spoustu nápadů. Říkali jsme si hlavně, že bychom měli ty naše existence někam posunout. Na tom jsme se shodli v sobotu večer. Kolem 10:30 jsme se v té myšlence, že se někam musíme posunout, zašli ještě vzájemně víc podporovat a začali jsme si říkat, kdo z nás má na ten posun nejvíc.
nakonec jsme zjistili, všichni tři se někam musíme posunout, leč kolem půl druhé v noci jsme zapomněli, kam že se chceme posunout a vrátili jsme se unaveni na začátek. Takže co se týká úspěšnosti tohoto pobytu, řekl bych, že ta úspěšnost nebyla nikterak vysoká. Možná si mohl tu fotografii z té postele zveřejnit. Já jsem to nefotil. Aby právě ti diváci, kteří si myslí, že spolu opravdu soupeří, a že, ten, že se kamarádi, že jsou vlastně v dobrým spolu, víš, že jsi potvrdil to, ano, že to je v pořádku. Je pravda, že při tom pohledu na tyto dva občany Česka jsem pochopil, že nemá smysl v něčem soutěžit. Říká Libor Bouček, Blízkých setkání. A vlastně bychom také mohli dále pokračovat tou tvojí rozhlasovou činností, respektive rádiovou. A já jsem si říkal, že ty jsi vlastně začínal v Radiu Fox, nebo ne? No já jsem začal tady. Začínal, to vím, tady, takhle. Tady, to jsem se k tomu takhle, chtěla pochopit, tady dostat, ano, že jsi začínal tady, ale jako tady, potom no. Už jako ano, zralý pak, moderátor byl no tak rádiu. Protože vlastně tady pro nás absolventy Dismanova rozhlasová dětského souboru jako nebylo moc uplatnění, že jo. Člověk tady jako byla vlastně nějak tady nebyla možnost dělat vysílání na nějaký větší platformě. To bylo až časem. Takže já jsem se vydal tím směrem těch komerčních rádií, takže to byl Vox, Kiss, Express, Evropa 2, Frekvence 1, no. Jsme a Express Party. Udělali hezkou reklamu. No tak se zeptala, tak jsem to zeptala jsem se, ano, byla to moje chyba. Vox už zrušili, jo, takže to je v pořádku. Ano, ale pojďme tedy k rozhlasu, kde si tady začíná. Ano, no a to je to podstatný právě. Tak, a to je podstatný, takže se sem vždycky rád vracíš. No jasně, no tak je to pro mě, já vždycky říkám, že vlastně to, co dělám nyní, tak jsem se naučil v tom Dismanovu souboru, že vlastně jsem nemusel nic dalšího studovat, že dělám pořád to stejný, ale to bylo jako nejkrásnější dětství, které mi rodiče mohli vybrat, protože člověk měl možnost poznat jak tuhle práci moderátorskou, kdy já zde vidím ten mikrofon, komunikační zařízení, to jsme měli vždycky na táboře, kde jsme vysílali vlastní rádio. K tomu měl člověk možnost zúčastnit se natáčení absolutního klenotu Českého rozhlasu, což byly inscenace, které vedli elitní režiséři, jako byl pan Horčička nebo Weinlich, a najednou mě bylo 10 a stál jsem vedle pana Vinkláře nebo vedle pana Švehlíka, což a viděl jsem to, jak pracujou přes ten dým, který se zde linul z těch všech popelníků. Cigareta, no jasně. Tady se kouřilo všude. No tady se všude a to bylo, tam jsme seděli jako ty děti. Já jsme... Ale ty jsi hrál Brundibára. Ale klid, mladej. No. Ty jsi ale hrál Brundibára. Ano, to je pravda. Jedna z inscenací, kterou Dismanův soubor uvádí vlastně od počátku, je Brundibár, což byla dětská opera, která se hrála v Terezíně. A ano, vzhledem k stavbě mého těla nic jiného, než Brundibár nepřicházelo v úvahu. Pak tam byla kočka třeba, což je absolutní nesmysl, aby dělal kočku. Jediný, co jsem ještě dostal k Brundibárovi, byl policajt, ale jenom občas. Jinak jsem byl Brundibár. Dostal jsem velký kostým, takový velký kolo a zpíval jsem několik nádherných árií. No. Je pravda, že ty jsi někde říkal, že jsi vlastně do života dostal takový základ k tomu moderování a to byla nějaká rozcvička, rozmlouvací nějaká technika. No tak rozmlouvací techniku všichni a to používáš dodnes. Určitě. A můžeš nám tedy nějak předvést? Min men man mon mon min men man mon mon min men man mon mon min men man tapa to potu pute pipi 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 má na něme ono němu na něme jiné má na něme jiné no. Šli vidličky, no to jsme takhle dělali a to pořád člověk dělá. No a vždycky to mě naučili, že vždycky člověk musí přijít připraven, to znamená, že nesmíš nikdy podcenit nic, nesmíš podcenit jakýkoliv setkání, už blízký nebo vzdálený, vždycky je třeba vědět, kam jdeš přijít včas, ne, ale to je fakt důležitý. Vy mě vždycky říkali, že přijít včas a mít dvě T, to znamená mít tušku, tu já mám v baťušku tady. A talent, to je jediné, co postrádám, ale... A to nosíš taky v baťušku. To nosím, ano, talent nosím v baťušku. Tam mám telefonní kontakty na všechny svoje talentované kolegy, takže když se jim do talent, předám telefonní číslo. Když jsme ještě u toho dětského věku, tak ty si v tom dětském věku se učil ty zastávky tramvajový. To je také pravda, to bylo ještě před Dismanovým souborem. To bylo ještě předtím. Ano, ano. To a využil jsi to někdy v životě? No takhle, doteď jezdím hodně MHD, tak doteď to fungují ty linky, já to znám, mám to zmapovaný, takže to já si pamatuju. Uměl jsem dokonce i tratě, jo, že takový, ty, co je 0,10, to je vlastně ta zásadní tepna směrem na východ, to právě 0,11, to je ta zastávková, která vede, tak to jsem uměl. Bylo to takový, že jak jsem byl jedináček a rodiče byli hodně v práci, tak jsem se musel zabavit a oni podle mě našli tu nejtlustší publikaci, která existovala a to byl ten grafikon Českých drah, kde byly všechny ty, a já se to naučil naspamět, no.
A to jako proč? Nebo měl jsi takovou touhu se prostě učit? Chtěla jsem se něčím blejsknout před těma rodičema, že a to se stalo. A blejsknul jsi se. Řekli super, no. Měli bychom klukovi najít nějaký sport. Myslím, to byla jejich reakce. Ne, si říkám, že právě by si mohl jezdit tramvají, když tě to tak jako baví vlastně. Jakože to je profese, která by vlastně pro tebe byla úplně ideální, protože ty to znáš všechny, když kam máš jet. A hlavně nemusíš točit tím volantem v podstatě. To je to dobrý v té tramvaji v podstatě. Že jako vlastně ta ti neuhne, ta tramvaj. Stačí jenom brzdit. Ale přijde mi zvláštní v tvém případě, protože ty si vlastně v rádiu dá říct, ale velkou část toho života si tam strávil a teď už vlastně dlouho rádio neděláš. Nechybí ti to? No, přemýšlel jsem, nedělám ho vlastně rok, když to vezmu, rok a čtvrt, a říkal jsem si, jak moc mi bude chybět. Já ho miluju a fascinuje mě, nevím, jestli mi chybí, spíš mě strašně baví a poslouchám všechny ty stanice, poslouchám dvojku a baví mě prostě to, že to je unikátní médium v tom, že ty u něj můžeš vlastně dělat cokoliv dalšího a díky tomu je to rádio nesmrtelný. Je to skvělý, že si můžou teď posluchačky a posluchači představovat třeba, co máme oblečený a nevidějí to, ta fantazie tam zůstává. Dneska už je taková doba, že jsou všude ty kamery. Ale... Jasně, ale dominantně ty posluchači ne. To nevidějí, že jo? Takže já myslím, že ta chvíle ještě moje rádiová přijde, ale jak říkám, teď, když si promítnu poslední čtvrt rok, tak já jsem v první řadě táta a to mě prostě baví úplně nejvíc. A jsem šťastný a poctěný tím, že vlastně ty děti přišly ve chvíli, kdy na ně mám reálně víc času, že člověk umí nějakým způsobem si to rozdělit a že si říká, některou tu práci já prostě odmítnu, protože mě bude bavit víc hrát si na medvěda, nebo dělat lva, nebo dělat záhod. Brundibára. Brundibára zatím ne. Ale hlavně, já vidíš, jak vlastně si narodila teď Beata, tak jak vedle ní v tom srovnání vyrost ten Albert, kde ho člověk furt měl jako mimino, ale najednou je to prostě tříletý kluk, tak si říkám, já to nesmím jako promeškat. Takže si říkám, že ještě, že to rádio je časově hodně náročný, že to člověk musí dělat s láskou, ale pravidelně, jinak to nemá smysl. A já jsem rád, že tady to okýnko vlastně teď já věnuju těm dvěma dětem. Tak to byl krásný konec tohoto vstupu. Ženy samozřejmě s tebou cítí i s tvojí ženou krásně. K dětem se ještě dostaneme, ale ještě by mě zajímala malinko ta moderátorská tvá dráha. Za chvilinku blízkých setkání. Posloucháte blízká setkání s Liborem Boučkem a to samozřejmě tady hrozně celý legrační, takže my se teď jenom domlouváme, protože před sebou máme poslední vstup a, ano, máme spoustu agendu, otázek. Musíme hlavně pozvat na další vysílání dvojky a je tady prostě je to bohatý, že jo? Čeká nás březen, to znamená měsíc knihy. Ano, je to tak, ale to si řekneme až v závěru tohoto vstupu. Tak já to budu hlídat, jo? Tak to prosím tě, hlídej. Já jsem ale chtěla se ještě dostat od té tvé rodiny, ke které se taky dostaneme, ale protože ale mám v hlavě myšlenku. Příště za 4 roky, 29.2. Do té doby nemá šanci v rádiu, to samozřejmě dneškem si to takhle potvrdil, ale chtěla jsem se ještě dostat k tvému moderování a kamarádství s Leošem Marešem, protože to se často tak propírá a on vlastně teď se stává takovým producentem. On už je producent. Už je vlastně producent a tím si myslím, že trošku myslí na zadní vrátka. Máš ty nějaká zadní vrátka, co budeš dělat, až nebudeš moc mluvit? Nečekal jsem, že ten poslední společný vstup bude takhle optimistický. Že už se to blíží. Budu psát. Budeš psát? No. Tak to je skvělý. Pro nás jako knihy? No budu vám psát scénáře. No. Do blízkých setkání. Na to moc nevyděláš, ale bych řekl. To nevadí, já nepotřebuji vydělávat. Jo, tak to je v pořádku. Ale ještě já jsem skromný chlapec. Fakt jsem skromný, já nic jako už. V pořádku. No. Mě teď ještě napadla ta spojitost s tím Leošem, že on nedávno pořádal koncert. A on má turné. On má turné před sebou, neříkej, on má turné za už 10 dní, myslím. To má, ale ty jsi mu moderoval jeho vlastně akci. Ano, on si mě najal. Poctu Hanky Zagorové a on si tě vlastně najal. To znamená, jako proč? Proč jsi to neodmoderoval sám? Myslíš si, že jsi lepší? Nebo ne. Co to jako je? Ne. On říká, a to budu citovat Leoše, pokusím se ho, jako on říká, hele, já bych to samozřejmě udělal. Ale nakonec jsem si říkal, že to uděláš taky hezky. Ne, bylo to, já si myslím, že on byl na poctě Karlu Gotovi, kterou jsme dělali s Ivankou před lety a chtěl podle mě podobný ten nátisk toho a zároveň on fakt se choval jako producent a režíroval to, takže chápu, že ještě to jako moderovat by bylo náročný, ale bylo to úplně skvělý, se setkávali a já jsem mu nabízel svoje nápady, on mi nabízel ty svoje a já jsem se vrátil zpátky do toho, kdy jsme spolu dělali různý televizní pořady a já ho mám strašně rád, nejen z toho, že máme společný vášně, máme spoustu věcí jako na spoustu věcí podobný názor, ale je to skvělý se s ním bavit o té práci, protože
To je jako když se potkají prostě dva kuchaři, no, tak to je hrozně obohacující, že se bavíš o tom, jak krájíš tu cibuli a hádáš se, jestli je tak, takhle ta cibule nebo takhle. Myslíš, že to ty kuchaři dělají? Já si myslím, že určitě. Jo. Jako stopr, no jasně. Jestli ne... pepřit před tím nešťastejku dělám nebo potom? No samozřejmě. Myslím. No určitě. Tak no. Dobře. Tak ještě, abychom pokračovali v takové optimistické, jak ty si říkal na začátku, ten poslední vstup, že by byl takový optimistický, tak mě u tebe zaujalo, že jsme se jednou bavili o umělé inteligenci a ty si vlastně říkal, že nám to tu práci trošku vezme. Tak nám to jako malinko vysvětli, jestli jsme tady naposled, nebo za ty 4 roky sem ještě přijdeš. Nebo jestli už budeš jenom tady mluvit nějak za 4 roky virtuálně. Mě sem přivezou a už je nebavili jsme se o té situaci za 4 roky, jestli to budeš ty. No tak, ne, proto říkám, že přijdeme o práci, samozřejmě. No, hosté zřejmě ještě přijdou, ale ti, co se budou tázat, budou naprosto v klidu, podle mě nahraditelný. Nevím, já doufám, že ne. Já doufám, že se nám vrátí ta touha po tom osobním setkání, po té individualitě, po člověku a že převýší nějakou snahu o to být rychlejší, vyvinutější a dál, protože myslím, že některá cesta toho progresu vlastně popírá samu tu naši existenci. Tak já doufám, že se podaří umělou inteligenci spíš zabrzdit, než jí dát tu volnost. No ale abys nám to vysvětlil trošku technicky, protože my tomu zase tak máme úplně minutu, nerozumíme. Pojďme jenom se minutu? No jasně. Teď končíme v 59, ne? Kolik? No 59, tam bude píseň 59, ještě. 59, 20? Ne? Já jsem teď zmatená úplně. 55? No 55 ti říká minutu, prosím vás. Seminář o umělé inteligenci nabídnu na digitálních platformách Českého rozhlasu, na podcastech, tam to nabídnu, budu tam mít takovou hodinku. Teď pojďme pozvat k tomu, že zítra živě budou blízká setkání z knižního veletrhu v Ostravě, kdy Tereza přivítá Ninu Špitálníkovou, vynikající spisovatelku a koreanistku. To je na zítřek. Pochopitelně jinak příští středu opět Adéla tady bude. Jakého hosta, to si prozradíme. No a nás čeká už za 30 sekund závěrečná skladba, která uzavře čtvrteční speciální blízká setkání. Ve 12 hodin vás na dvojce čekají hlavní zprávy, kde se dozvíte vše podstatné. Pomalu, ale jistě graduje to vysílání, které jednou za 4 roky. A ty máš před sebou 15 sekund na to, aby ses rozloučila. No, tak, takže zřejmě to je tak, jak říká moderátor blízkých setkání Libor Bouček. A máme na to tady opravdu 15 vteřin. Pravděpodobně já jsem si tady trošku napsala jiný čas a myslela jsem, že si toho můžeme říct mnohem ne, víc. Ne, je to všechno. Přejeme vám krásný zbytek dopoledne a zase někdy na dvojce. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.